Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu tak tady budeme mít Animal Hospital společně s Technem. Já bych to teda asi dál nevokecával a můžeme jít na to. Jsme tady společně s Technem, takže můžeme začít. Že já asi budu, nevím, možná budu doktor teďka, ok? OK, tak buď doktor, já budu otevírat. Takže jde někdo první. Ten asi nemůže být ani anomálie, ne? Ten úplně první. Ne, v první shiftě nemůže být, no. Hej, kolik si myslíš, že dáme shift? Já typuju 7 třeba. Ok, home 1, to je easy, to je základ. To bude easy. Já se pak bojím ten hejty si dáme ve dvou. Jako. Ve dvou bude těžký, no. Ale tam je výhoda, že mám pocit, že ten hejt je tak, že podle toho, kolik hráčů je prostě tady, tak podle toho je několik lidí prostě s časovačem. Takže když jsme 2, tak budeme jenom 2 s časovačem. Okay. Hej, a je tady ten s těma rohama, tak mám ho brát? V první shiftě asi ještě můžeš, to nemůže být anomálie. A pak už je nebe, jo. OK. Yep. Už jde někdo do druhé místnosti, ok? Ok, já si to postavím od tohohle a budu moct jít dál. No, toho tady můžu nechat. Jako nevypadá úplně fresh, ale jako co si budem. Možná to bude anomálie hned, jako hned ten, co jde do Homky 2. No, když nám to dá jenom míň peněz, to nevá. Nebo nás to sežere, ale to nedá. Takže tu máš kapky do očí. To je, že jo, to je nejlehčí pak na začátku, že víš, že první jsou herby a kapky do očí. Jo, táhni. Ok, takže Techno, víš, co to znamená? Už je za náma do první shifta. Ty máš nový skin? Jo, mám ten za 250. Počkej, kam jde vlastně ten doktor? On jde do nějakých těch dveřích. 63 jenom za první shiftu, to je dobrý. Proč ty dveře ani neotevřel? Asi má, on má wallhack, to je klasika. Ale už kontroluji kamery, jo? OK, takže kamery v pohodě. Já musím doufat, že to nebude nějaký úplně pitomej prostě to. Home 4, to je chill, to je, já ani nevím, co to vlastně dělá v Home 4. To je asi normálně stejný. Ta první je úplně stejná, ta je 1 až 5. Tak, vezmu ti DNA tu. Čekáme. Ale doufám, že tam nemáš hned další. Máš. Tak já musím speedrunovat. On už jde na toho IQ. Jasný. A maple syrup. OK. Zatím to ještě zvládám, pak na hejt asi půjdeme v oba, protože tam je, že jo, nemusíš obsluhovat u hejdu. OK, konečně budeme mít shop a tak dále. Shifta 3, odemčeno, může být toho 8. Teď už začíná se handa aspoň. Asi tak. Je tu něco na koupení, ten skener, ale nemám na něj peníze ještě. On nám dá, ne? Mám peníze. OK, vem skener. Anomálie, obří oči a obří zuby. Já radši zavřu. Ty, stouke. Ok, možná už si dám kávu. Dej si. Počkej, já to mám už pacienta, ne, a jo, to byla anomálie. Ok, ale šup, ne. Další Home 4, to už jde Pouda. Já mám pocit, že Pouda chodí na Home 6. Wow. 10, 20. Když na to teďka koukám, tak ale náhodou ty procenta nejsou tak pomalý, ale mně přijde, že najednou, když mají časovač, tak to analyzování procent je vždycky pomalý. Prostě. Mě spíš zajímalo, co jsou ty IVDHP, jako. Si jim dávám vlastně vodu, nebo... Tady někdo zase klepe tou hlavou. Ježiš, to je nechutný, to se nebudu ani dívat. To je úplně... Jumpscare, no. Potřebuji no právě, to je lepší, když mu dáš kávu, ono pak to nedá jumpscare. Jo, vlastně si říkal pohodu, že mám na 2. Ok, takže nazdar, kámo. Jako, proč máš u sebe pořád ten kufřík? 8, Bacha, někdo nám hoří. Tu dám.
Kde? Dobrý, nehoří a potřebuju mu dát nějaký kapky. Chce kapky. Já nevím, co to je. Jo, on je ohořelej. Tady se nám 2 vykakaly. Nevím, jestli úplně kadí, podle mě je to prostě svis. No, tak co tady máš, IVDHP, jasná, tak. Teďka chceš. Spíš Skalpel je to takový a dlouhé. Srdce. Tu máš. Stihl jsem to? Jo, posledních 13 vteřin. 2000 years later. Okay, co ty, jak jako unstable SMP. Tak, můžeme, že je zase na 500, ne, dobrý, chill, konec, pohoda. Good. 106! 106? To je mega good, to je mega chill. Taky tady slyšíš takový, jako kdyby to je litla vosa. Mače dává na 100%. Nedává, mě to dává třeba 5%. Já to zkusím. Ok, a nekupuj tohle, jo? Pak to budeš mít akorát těžší. Jo, tak já to zkusím. Mě to dalo 2. Ne, dáváme No, to to furt. postupně, no právě, ale mě se to po chvilce vypne, mi přijde, nebo mně se to vyplo. Ok, dej mu tiket. No, zase. Teďka, No, kdyby teď jde. byl, tak jsme Další. Ti jde. Ne, on byl dobrý, tak jdu to... Tak hoď ho do popelnice. Jo, a pak jde anomál. Ztratil 1. Vždycky, když někdo ondví nebo se něco stane, tak po něm jde anomálie. Že jo? Ok. Organ, medkit a steak. Nevím, čemu má steak, ale to je jedno. Mohl by si se ho To je asi osmažit, maso. ale... No, nějaký transplantat, jo, aha. No, chybí někde prostě část těla. Jo, jeden tady jde. Teda jako... A tenhle ten se jde podívat jenom na to. Ne, jo, tak ten jde... To, ne, nejde se podívat. Hej, mě to furt to dává, ta mača. Mě to asi nahýluje do 100 postupně. Ok, to je jenom 6, tu nenávidím. Tež maple syrup a Někdo se tady medicína. jenom jde dívat. Není to pacient, jenom se jde dívat do 6. Ok. Za chvilku se ani nebudu moct na co dívat, protože bude... Ty vogy, bliká tady světlo. To bliká pořád. Vyplo se úplně všechno. Dobrý už. Dobrý. Kontroluješ je kamehama, Ty že jo? vogy, žere. Jo, počkej. Dobrý. Ne, já jsem na něm použil tasera a... Tak já si vezmu další sanity, jo. On se vykadil. Dobrý, já jsem se lekl, že jde na nás. Počkej. Tohle je rychlejší asi. Aha, takže ty návštěvníci jsou mimici. Počkej, já ho dám přes stěnu, ať mi nic nemůžou dělat. Nevíme, jestli jsou úplně vši. A můžu Dobrý. být. Jo, já jsem ho dal přes dveře, aby mě nemohli to Jo, bacha, ten s těma rohama jde. zabíhej. Co? Jednička, tak jednička byla snad jenom na začátku se nemám dívat na hlavu. To tak odhavný, když se nemůžeš dívat na hlavu. To dám hned, to dám hned. Ok, to máš, kamo, to máš. A herby. Ok, seš chill. Ne. Ne, Ty vo. rejt. A zároveň ještě hoří, chápeš? A je nesmím nechat schořet, ale... Dobrý. Druhý na čas. Jo, podle mě ten jeden na čase anomálie. Třetí anomálie, tejzu. Teda dalšího prostě. Chtěl žrát. Ok, tak běž pro časovač. Já jsem o jednoho časovače teďka. Ty máš časovač na jedničce, to by měl být chill. To teďka neřeš, nejdřív udělej časovač pak. To. Jo, dobrý. Maple, Termo, to... moment. Yes. Se to rychle vezmu jenom. Termo, Moment a maple. A půjdu. Tohle. Dělej. A tohle. Ok, jsi v chillu, dobrý. A jdu to Dobrý, v chillu. uhasit. Kde to je?
Tady. Trojka. OK, maple syrup jsem mu už dal, jo? Maple syrup jsem mu dal. Takže jenom iDhopy a medicína, jo? Jenom iDhopy a medicína. Ať ho nezabiješ, omylem. Přichází doktorek. Doktorek. Takže máme tady doktora. Jak jako, že jich přijde víc? No. Aha, 200, ale... No, ne, 300. 150. Já mám... Tak co berem? Faster DNA, to bude tam to, co trvá strašně dlouho. 50%. Mám? Tak to kup. Jo, kup to. Tak a už je shift 6. Já už mám málo. Těch. Ok, tak. já mám 500 ještě. Jestliže se to zrychlilo, tak... jo, zrychlilo se to. To je speedrun. Co chceš? Maple syrup, jenom maple syrup. Jak mi řekne, že má hlad, tak utíkej, ale víš, co to znamená, že? Jo, vím. 3 kamery jsou to... Takhle opravíš je? Jo, pravím. Teď je rovnou další. Ale já už tady mám plno skoro. To je úplně otravné. Typaček jde na 5 vidím. Ne, jednička ho... Jo, v pohodě, tam nikdo není. Termomaple. Žlutá. OK, dal jsem to. Teď si co potřebuje. Maple syrup, medkit. To je easy, to je 8. OK, o to se postarám. Jen si počkaj, důležitější je tady to. Protože pořád v oblečení, když tady na ně používám skalpel a on má oblečení. I vedhopy na... Vedrop, medkit. Organ. Jestli teďka nepokazím tohodle. Ne, toho už stíhám. A mně přijde, že Animal Hospital. Potom, co se dostaneš přes ten hejt a takhle, tak pak už je to vlastně prostě do kolečka to stejný takový. Take good care of patient. To jsem jako fakt přišel jenom, aby si nám řekl, ať si dáváme bacha na sanity. Tak kdyby bylo tady, ta věc, že se nemůže dívat na hlavu, já se pořád tady dívám. A jo, a to je bez bonusu, jako. Můžeš ho klidně claimnout, jakože můžeš se podívat, jestli to je anomálie nebo ne. Jo, OK. Mám 2, tak to je chill. Jednička hotová. Nice, já jdu na 2. Myslím, že na 2 je zrovna ten týpeček démon, nevím, co to je, pod postelí. Nice, iDhopy a medicína, to je chill, velice chill. Zase nepodíval, jestli to je anomálie. OK, takže vlastně teďka už bude shifta za náma, nebo... Jo. Máme to? Kde je doktor? Nevím, to je jedno. Jo, to jde. Faster computer, možná máme rychlejší počítač. Jako nevím. Když možná si vezmu i tu kávu, ať mám víc, chápeš? Jo, koupím si ještě k tomu kávu, no jo. Má 50 sanity. Takže teďka jde týpeček na 4, ok, chill. Ne, nechytlo to monstrum. Ne, no, ten divá. Tak. To já tě tejznu, já ho tejznu. No, Ježe, ono to byla anomálie, vidíš to? To byla anomálie.
OK, takže asi nám nezbývá nic jiného, než prostě říct tohle. Tohle by bylo pro dnešní video všechno, takže zatím čau.